já osobně, samozřejmě na této téma jako proběhlo x různých diskuzí nebo teoretických těch, ale je pro mě důležité prostě se nějakým způsobem vlastně jako osobně pochopit. Já jsem tam jako nějakým způsobem začal Vára o tom, jak pochopit třeba i diakristý čas. A z toho vlastně potom vyplnula ta diskuze, kterou jsme potom rozhodnuli s Vítkem, která je jako možná trošku známý ty témata, jako vlastně kromě historie, nicméně pro mě čas, teda jako vlastně čas, vlastně ta přítomnost. Ta přítomnost to now, který je nějakým způsobem vlastně pro mě je velmi fyziologický nebo vlastně existenční. Vlastně to je to, co si teď uvědomujeme. Všechno ostatní je minulost. A díky ty minulosti je člověk schopen si vlastně nějakým způsobem předeslat nebo předpůrčit nebo uvědomit, že přichází budoucnost. Ne? Ale ten, a teď se vracím vlastně k téhle realitě vlastně, to, aby člověk jako to byl schopen pochopit, vlastně přeznamená tu budoucnost, znamená tu nutnost nějakým způsobem zpracovat myšlenkově. Že to je ta vlastně linearita, kde prostě člověk vlastně se snaží vkládat ten čas do určitý linky, která jako probíhá to kontinuální linky. Jenže to teď je hrozně složitý vlastně dát do té kontinuální linky, protože ta linka znamená řád nebo pořadí, což je vlastně strašně jako složitý, složitá věc, protože to pořadí je vlastně nemožný, protože člověk si za tu prostě jeden moment dělá x pohybů, který si uvědomuje a neuvědomuje a tím pádem vlastně ta linka, ta kontinuálnost je vlastně abstraktní. Tady to se v tom děje mozku, jako a to mi přišlo jako dost podstatná věc, že vlastně najednou když se člověk to jako vrací do té linky, tak najednou se tam stává podstatná věc, která podle mě souvisí s mnoha tématama i dokonce jako politickýma. To znamená, že najednou věci, které se dějou zároveň, se najednou objeví prostě v určitém jako pořadí. A to najednou předznamená, najednou jakoby znamenalo, že jedna věc podmíní tu druhou, což vždycky není pravda. A teď je ještě důležité si uvědomit, že vlastně ta kontinuálnost v paměti vlastně není jako všechny ten čas, který se udá, protože tady všechny ty množství těch pohybů a myšlenek vlastně vtěsnat nebo uvědomit, zapamatovat vlastně není možný. Tím pádem vlastně ten mozek funguje tak, že selektuje a vybírá určitý celky toho plného času. To je určitě podstatný, protože vlastně najednou obrovská část vlastně toho každodenního nebo toho všedního života, nebo toho, co ten život vlastně znamená z mého pohledu, vlastně vypadá. A teď ještě daleko důležitější pro mě je, že co jsou ty celky. Pro mě ty celky nejsou nějaký jako výseky prostě kontinuálního času, protože ten čas vlastně je celý abstraktní. A jsou to určitý celky, které mají dramatický charakter. To je vlastně pro mě hrozně podstatný. Tomu já říkám dramatická křivka. Ta dramatická křivka bude jednou z kapitol, teda tím, nebo z kapitol, prostě jedna stezí ty knihy. Pokud dramatickou křivku jsem způsobil se takhle, no tady to není čitelný, ten text je toho pohledu všem jako malý, ale a je to vlastně, jsou to ty výseky ty minulosti, které prostě nejsou poskládány tak, jak skutečně se udávají, ale jsou poskládány tak, aby vlastně tak jako reprezentovaly prostě nebo byly srozumitelný. Aby byly srozumitelný, musí nutně nějakým způsobem obsahovat narrativu. Tak celky minulýho času, my jsme to jako rozmysleli, takže jako budeme nějakým způsobem komentovat a reagovat na to, co říkáme. Já doufám, že mě slyšíte. Slyšíte mě? No. Slyšíte mě tam, nebo mám jít takový dopředu? Takhle je to lepší, dopředu je to lepší. Tak já jenom mám tady poznámku celky uplynulého času. Mě jako v té souvislosti, vlastně, o které mluvil Jano, o té konstrukci minulosti, tak mi přijde zajímavý vlastně, tady my jako průběžně píšeme texty k té knize a mě zajímá vlastně třeba téma budoucnosti zase a téma jakoby způsob toho, jak se konstruuje budoucnost. A tady my vlastně ty texty píšeme tak jako kontinuálně docela dlouho, jak říkal Jano. A vždycky, co je zajímavé vlastně, že tam dojdeme k určitým jakoby větám, souvětím, nějakým jakoby tezím
A pak se k tomu zase vracíme zpátky a vlastně selektujeme a určitý teze se ukazují, že jako nějakým způsobem jsou důležitý. A tady třeba, já jsem si tady zapsal takovou tezi, která říká, že budoucnost je předpoklad vycházející ze zkušenosti, tedy také z minulosti. Aby tento předpoklad byl možný, musí naše vědomí pracovat s vlastní verzí minulosti. Mě zajímá ten moment jako vlastně konstrukce budoucnosti, protože budoucnost jsou různý, se mi zdá, jakoby sociokulturní dva modely jako projekce budoucnosti. A to člověk jako se s tím setkává vlastně každý den, když mluví s lidma vlastně z takzvaný třeba západní Evropy, my jsme z takzvaný východní Evropy. A ta konstrukce budoucnosti jako se mi zdá, že probíhá na dvou jakoby trošku odlišných bázích tady a tam. V čem jsou ty báze jako odlišní? Podle mýho názoru jsou odlišní v tom, že budoucnost, tady mám napsaný, budoucnost vzniká jako projekce zkušenosti versus projekce ideálního uspořádání. To znamená, zdá se mi, že třeba úplně prakticky spousta umělců tady u nás v Čechách nebo ve východní Evropě jsou spíš jakoby pravicovýho zaměření, nebo mají určitou ideu jakoby společnosti, která je spíš pravicová a spíš jakoby založená na nelevicovým uspořádání. A to se mi zdá právě důsledek toho, že vlastně ta projekce budoucnosti vychází ze zkušenosti vlastně řekněme socialismu nebo jakoby reálního komunismu, kterou jsme tady měli vůči určitý jiný projekci budoucnosti, která probíhá jednak na základě zkušenosti řekněme s kapitalismem, ale především na určitý jakoby potřebě idealistický projekce. A tady je slovo projekce a tady jsem si našel třeba, co projekce, jak se definuje. A projekce, když se podíváte do slovníku, tak je popisovaná, to je důležitý moment, jako slovo projekce je popisovaná. Projekce je termín, který je užíván v psychoanalýze i klinické psychologii, kde popisuje mechanismy přemisťující elementy z psyché do vnějšího světa. To znamená, je tu, jak Jano mluvil vlastně o různý velice, řekněme, arbitrární subjektivní konstrukci minulosti, tak tahle ta konstrukce minulosti, která vzniká v kvazi, řekněme, psychickém prostoru, tak ta je vlastně na základě nějakého mechanismu, takzvaný projekce, přetransformovaná do budoucnosti. A tady už je vidět, že třeba podle mě, jako v tom našem prostoru máme skepsi k jakýsi utopickému horizontu té společnosti. My nechceme projektovat další, jakoby, řekněme, horizonty toho, kam se ta společnost odvíjí. My tady máme tendenci jako definovat pragmatický pravidla, podle kterých bychom se měli chovat, kdežto ve srovnání s tím vlastně projekce budoucnosti v jiných zemích, myslím teď jakoby v podstatě takzvaný, jakoby, řekněme, západní Evropě, nebo tomu, čemu se říká západní Evropa, čemu my říkáme západní Evropa, tak v tomhletom prostoru se zcela jakoby je zcela adekvátní vlastně projektovat jakýsi horizonty ideální představy společnosti, který třeba s tím reálným světem nemá nic společného. S reálným světem nemá nic společného. My máme další tady kapitolu, kterou se dá někde jako předložím, tady kapitola chybění, To chybění je podle mě strašně podstatný ve smyslu několika témat, kterým jsem vůbec 90. a teď to jako nový let teda vznikaly, a to je třeba intuice nebo vlastně psychologie. Já už ty dramatické skřipky jsem si uvědomil vlastně tady toho tématu, že vlastně to, co chybí, je obrovská veličina. To je vlastně, jak jsem už řekl jednou, to je pro mě vlastně určitým způsobem jako život sám o sobě. A vlastně najednou jsem pro sebe, protože tom, jak jako člověk jako prochází vlastně těma určitýma teoretickýma konstantama, tak vlastně jsem vlastně nebyl schopen poslední dobou přímo vlastně, nebyl jsem schopen najít místo pro tom mojem nějakým rejstříkům hodnot pro psychologii jako takovou, že určitě to může být cokoliv. Najednou jsem si vlastně uvědomil, že v tom obrovském množství těch chybějících, zapomenutých nebo neuvědomených si vlastně chvil nebo momentu, vlastně najednou jako tam jsem našel vlastně to místo pro tu vlastně psychologii, no, pro to vlastně podvědomí, který je pro mě najednou začal být znovu jako to důležitý, myslím jako
židle, stříle se možná to jako znáte, a vlastně jsem tak tu židli utáhl a vlastně to je, kde byla ta židle, vlastně tak tam musím, to je to chybění. To, co tam není, tak to vlastně spodobuje vlastně tady ta věc. To je pro mě strašně podstatné. Já jsem si uvědomil, že to chybění je určitý princip, který vlastně se používá strašně jako mohutně ve všech možných prostě kategoriích, a jedna z těch kategorií je jako popis. Popis vlastně, když jsem popisal určitý předmět, a na to jsem narazil několika svých prací, tak vlastně velmi málo kdy, nebo prostě jsou různý metody popisu, samozřejmě na tom jako řekněme suchým jako popisu, tak vlastně vždycky člověk musí se vzít určitý koncept popisu, to znamená, může mluvit o materiálu, může mluvit o barvě, může mluvit o funkci, už jsem zpracoval několikrát, a vlastně nikdy to není přesný. A to jsou pro mě takový jako vlastně trefy mimo. Ale vlastně v této obrovském rejstříku těch možností, které nejsou přesný, které nejsou dokonalé, vlastně v tom já spatřuji obrovskou sílu, protože vlastně to je určitý materiál, který má strukturu prostě, řekněme, jako výzkumu, který najednou pro mě ozřejmuje po dlouhé době zase slovo intuice, protože slovo intuice je pro mě vlastně strašně vádný pojem a hrozně devalovaný vlastně zkušeností z různých možných diskuzí, které se vede jak tady, tak vlastně i mimo. Vlastně ta intuice prostě může být cokoliv. Najednou já jsem vlastně zjistil, že v té intuici díky principu chybění vlastně najednou existuje struktura, která je přesná. Ta přesnost je pro mě strašně podstatná. Protože najednou jako se dokážu vlastně na některé věci poschodná. Jako najednou to není vádně, najednou je to prostě docela zásadní. No. Jak to bylo teda udělané? Ta věc? To byla opravdu židle, já jsem začínal s duchovkou a ty střely je hodně a tam je docela podstatný, jako vlastně to jakože co zásah to tam bytí, jakože to není prostě nějaká jako bambitka prostě, no ta prostě dokonce, která to jako jedním, ale že vlastně vždycky to rozhodnutí samozřejmě prostě je to jako věc, která je založená právě na tom rozhodnutí, kam to střelíš, že furt je to vlastně nějakým způsobem založený na té volbě, což je další vlastně úplně podstatná věc. No, to je takhle to vzniklo, ale to je docela vlastně zajímavé v tom potom provozu, vlastně tom umění, že se tady s tou věcí potom jako nějak rozdělí, to vlastně se bude vlastně s tím období potom vlastně z tady toho vlastně chybění jako pro mě přišel jako vlastně další moment, který je strašně podstatný, a to je chybění ve výstavním prostoru, protože mně přijde jakože to, což samozřejmě opět prostě věc, která je teoreticky mnohokrát jako vlastně pro diskutovaná, ale pro mě je to velmi důležitý pochopit jako osobně, nebo uchopit spíš než pochopit. A to je vlastně to chybění, to znamená jakože to, co se odehrává v výstavním prostoru, vlastně odkazuje k tomu, co se odehrává v mně. To je pro mě jako vlastně takový zásadní faktor, který možná triviální. Tady to je vlastně věc, kterou jsem měl jako pozvánku na svou výstavu v New Yorku, a je prostě vlastně to je to graf, který nějakým způsobem předkládá, teda je to první, potom ten napravo nahoře, dole první, dole napravo. Teda vlastně nějakým způsobem popisuje jako malou scénu, která se odehrává v New Yorku na ulici, kterou mi popisoval kámoš, protože vlastně já už další dobu sbírám nějaký příběh, který se skutečně staly. A tady to je příběh holky, která vycházela z metra, kámoš na ní čekal v autě a díval se na celou tu prostě scénu jako ve zpětném zrcátku, co mi včera docela. Protože vlastně to zrcadlo, to je taky téma umění, prostě radečí, to zrcadlo přiležem. Ale vlastně ta holka najednou se na něj čekal, viděl, přicházel, najednou prostě se podíval znova a vlastně v tom momentu najednou ona byla na druhé straně ulice a jak on se tam jako taky vnímal, celý je to o tom, že ona šla teda, viděla to auto, najednou proti ní vyběhl chlap. Ona jak se lekla, protože už byla několikrát prostě tam jako oloupená, v tom jako tak utekla. A tady ten chlap, který běžel vlastně, pak se ukázal v tom jako zpětným tom, že
on vlastně mu vypadl, když běžel na autobus, mu vypadl Němce z kapsy, jak se pro něj vracel, tak vlastně vyděskal, toto černo. Vlastně. A tak jsou tam vlastně, já jsem to udělal podobně jako ve Stedelku, křížení těch historií, které podle mě to pak ukážu ten píst. Tak jo, vlastně je to celý jako vlastně nedorozumění a vždycky z toho vychází jako nějaký jiný východisko. Prostě ta holka byla vyděšená, ten chlap se bavil v tom autě, protože to bylo celý směšný a prostě ten černok si říkal, jako bílá ženská, když byl černoka, tak ten utíká, prostě já jsem přece jenom jako šel pro ty, jako utíkal pro ten měnce. A tady to mi přijde jako vlastně jako jeden z momentů, kde vlastně ta věc jakoby přichází zvenku a pro mě je vlastně ten jako ten výstavní prostor určitým rámem, prostě ten jako zachytí ten moment bez toho, jako aby to prostě, že to má určitou kontinuitu, možná je dobrý ukázat další, to je kultury z výstavy, které jsem udělal jako Betány, kde vlastně nějaký prostě ten, to, ta věc přichází a jak odchází, vlastně tam je v tom momentě vlastně zachycený určitý, to výstavní prostor je zachycený určitý moment, který vlastně jakoby najednou opět má tady dramatickou strukturu, což je jako zase podpírá potom vlastně my tady v těch jako názvech těch kapitol vlastně opakujeme znovu ty témata, protože ty témata se doplňují a vlastně nemají ten nejáný charakter a naopak prostě hovortějí. Tady to je věc, kterou teda vlastně to, já tomu říkám storyboard v prostoru, to znamená, že to 4 sekvence, který pojedáme teda zase to prostě skutečná historika, která mě to mi říkala chyně. A je to vlastně ona prostě chodila s chlapíkem psychiatrem, který když prostě ležel na kanapě nebo prostě ležel dívá se na televizi, tak si tu televizi otočil na stranu, aby se mu dívalo líp. A ona tady ten vlastně moment jako dala jako hlavní důvod, proč se s ním rozešla. A ten poslední ta story pokračuje tím, že já jsem to tak zkoušel taky, protože mi to zaujalo a zjistil jsem, že jsem příliš omezený gravitací tím pádem, jako mě v oblbě, prostě po půl hodině, když jsem si dělal televizi, ležetina, tak jsem měl příklady. Ta věc je taková, jako, že vlastně v každý té televizi, jak vidíte, tady ještě je pořezaný podklad do kanape, jakože prostě tady v tom průvodu jsem to dobře viděl, jakože vlastně to je právě to, jako ten výsek prostě už jako a ta věc je taková, jako, že jsem vlastně natočil ten jeden segment prostě tý, nebo jednu tu sekvenci tý instalace, kterou jsem otočil a vlastně na našich televizích se objevuje ten samý obrázek tý jedný sekvence s tou televizí, která ukazuje tu sekvenci, takže to je vlastně ten jako ta spirála toho jako nekonečního prostoru v té televizi. A tu historiku jsem rozdělil do 4 částí, kterou teda jsem nechal převyprávět ženou, takže vlastně je to vyprávění, jako kdybych to říkal já, ale jako ženský hlas, že tak jako je podstatný docela. A vlastně ty 4 části teda v tom komentáři přichází z jedné televize do druhé, takže vlastně první část, první televize, druhá část, druhá televize, blablabla, s určitýma jako prostě mezi námi mezi tím, že člověk, když chce slyšet celou tu historiku, nebo prostě celý ten příběh, tak vlastně musí projít tou galerii, což mě je podstatný, protože vlastně najednou se orientuje zvukem, když se prochází těma prostě kanapema, lidé si sedají, tak vlastně se stávají hercema. Tak chybění je zajímavý vztah jako vlastně vůbec v umění, já se by se to dalo sledovat hodně, ale jako vztah chybění a prázdnoty třeba, to je jako zajímavý vlastně jako nějakým způsobem se by bylo vydefinovat nebo jako prozkoumat vlastně známe třeba od Yves Kleina spoustu věcí, které se vztahují k prázdnotě a je to určitě jako stabilní vlastně téma, jako prázdnota nebo vyprázdněný prostor. Ale chybění to je jako jiná věc, že jo? To je zjevný, že vlastně, když hledáme, jako kdybychom hledali rozdíl vlastně těch dvou kategorií, nebo to chybění je jako spíš jakýsi pocit, že jo? Jako, že je to něco, co jako v rámci určitý situace jsme spíš frustrovaní, když nám něco chybí, jako to znamená, že už něco máme, když to ta prázdnota je jakási ideální, vlastně skoro se dá říct nedosažitelná věc, kterou člověk vlastně může jakoby si představit, ale velice těžko ji dosahuje fyzicky nějakým způsobem, nebo mentálně fyzicky se jí dá třeba dosáhnout. A
Tady je třeba zajímavý jako úplně, úplně z nejbližší jako asociační tady oblasti naší český, když jsme dělali s Janem a s Karlem vlastně tu výstavu tady v Karlíně vlastně, tak tam byla jedna taková důležitá akce, o který vlastně jsme jako uvažovali, Jirky Kohandy, která se jmenuje Divadlo a která vlastně nějakým způsobem reprezentuje pro nás chybění, nebo teď jsem jako náhodou vlastně našel, Kateřina Šedá někde napsala, že normálnost je neviditelná a myslím, že takových věcí by se dalo najít stovky, jako by, jo, v podstatě, nebo desítky. To znamená, jako, když si uvědomíte, co to je normálnost, je neviditelná, to znamená, že když si to vztáhnete vlastně k tomu problému jakoby chybění, tak to, co vidíme, je to, co je vlastně nenormální. My jakoby reagujeme na to, co je nenormální z tohohle toho pohledu, kdybychom tuhle tu větu jakoby rozebrali nebo nějakým způsobem aplikovali. A ta normálnost, to, co se odehrává, jako, ta normálnost je to, co se odehrává nezávisle jakoby na nás. To je ten proud vlastně toho, co jakoby je, co se odehrává. A to je jakýsi, to se dá vlastně vnímat jako určitý chybění, protože my to nevidíme. To je ta část, kterou vlastně v tom životě našem, v té zkušenosti vlastně vnímáme jakoby nejhůř, nebo nejobtížněji vlastně, jo. A ta akce třeba Jirky Kovandy, vlastně to divadlo, to spočívá v tom, já nevím, jestli to znáte, ale pro mě je to čím dál tím víc jedna z nejdůležitějších jeho věcí. To bylo taková jako akce, kterou dělal na Václaváku nahoře a spočívala v tom, že on si předurčil, jako napsal si scénář vlastně pohybů a věcí, které bude tam jakoby předvádět. A byly to pohyby právě, které jsou úplně neviditelné, že se škrábal na nose, škrábal se za uchem, překřížil nohy, čili že bude předvádět jako performance věci, které jsou neviditelné. V podstatě pro všechny vlastně je to ta normálnost, která je neviditelná, ale kterou vlastně dopředu si definoval jako performance, je to analogický zase třeba Pavlovi Aldhamrovi, který udělal akci, která se jmenuje Kino a jako byl teď jako někdy, který to byl rok? To byl 2002? 2000 a ta akce spočívala v tom, že on vlastně najel herce a všem až určitý, aby se chovali na veřejnosti způsobem, který je v podstatě neviditelný a pozval vlastně jenom lidi, aby se šli na tu akci podívat, to znamená, že šli na to místo a vlastně nevěděli, kdo je herec a nevěděli, kdo je normální člověk, protože ty lidi dostali takový scénáře, aby vlastně ty byly to nerozeznatelné od normálního chování. A já myslím, že tahle ta neviditelnost se jistým způsobem jakoby objevuje právě v tom chybění, že to chybění jako tematizuje právě tu neviditelnost. Čte
samotnou. A vlastně končí celý ten text, končí tím jako větou, jako, že jsem se vrátil na to samé místo a zkouším to znova. A to je hrozně podstatný konec v té chvíli, kdy si nebych to zkusil znova, jako samozřejmě, jsem popisoval jiný předmět, protože už jsem jako to jednou to vlastně jako podniknul a už to mě není zajímavý to, jako abych popisoval znova to přesto, který jsem už popsal, možná bych ho popsal znova, ale jinak. To znamená, že vlastně tady ten model vlastně toho opakování, který by vlastně nějakým způsobem znamenalo jako přesně nějaký ten, řekněme, určitý jako struktury jako řekněme náboženský nebo filozofický, vlastně to opakování mají prostě určitou formuli, která jako nějakým způsobem umožňuje se dostat do určitého stavu. Prostě tady to opakování, které je vždycky nový, vždycky vlastně podléhá prostě tomu jako rozhodnutí, vždycky podléhá vlastně té momentální situaci. Je to určitý performační jako pohyb, ten je určitě strašně podstatný. A je podstatný v tom, jakým způsobem bych já osobně uchopil prostě nějakou vlastně existenci v prostoru, v současném prostoru společnosti. To znamená, jako, že kdy si třeba pro mě, jako, no, tady lidi znamenali prostě určitou kvalitu jako moudrosti, protože vlastně ta historie se určitě způsobem opakovala, vlastně ta zkušenost jako nabyla kvalitu moudrosti, když to nyní prostě tady lidi jako jsou totálně ztraceni a nejsou schopni se otevřený tramvaj. Prostě ten moment zkušenosti se prostě opakuje, když se má teď to jinou kvalitu, prostě, než měl v jiných etapách vývoje společnosti. A to je určitě hrozně podstatný. Vlastně. My jsme potom tady udělali, že ten graf, který vlastně porovnává ten performativní pohyb vlastně se směřováním modernisty. Samozřejmě je to teda taky opět nějaký určitě osobní, teda osobní jako klasifikace moderny, ale my chápeme modernu avantgardu vlastně tak, jakože vlastně to byla určitá představa o tehdejší současné společnosti a o způsobu, jak ji zlepšit. To znamená nahradit špatnou minulou, nebo prostě nedokonanou minulost, lepší budoucnost. Na druhé straně je tam ten ruchlanec, to je vlastně ten performativní pohyb, který vlastně se stává určitým hardwarem nebo určitou jako kvalitou, na který prostě najednou, když jako člověk si uvědomí avantgardu, předlohu jako prostě hnutí ve společnosti, který se snaží předznamenávat určitý věci, tak najednou, když jako tomu dodá vlastně tu kvalitu, to znamená ne to směřování prostě k lepšímu řízku, no prostě to hierarchické směřování. Tak najednou vlastně je to hrozně zajímavé, jak může vlastně slovo avantgarda, já jsem si ho po dlouhé době taky znovu nějakým způsobem oblíbil, z toho důvodu, že mě jako přijde velmi zajímavý ho vlastně vsunout do té struktury. Nevím, jak to dopadá, nevím, jakým způsobem s tím lze pracovat, přijde mě to hrozně zajímavé. A vlastně v této okamžiku vlastně pro mě jako se to převrátilo do takových obecnějších kvalit, jako prostě třeba povaha moci, protože jak když vidíte tady třeba tu pyramidální strukturu, tak vlastně najednou vlastně to i funguje jako určitý prostě jako graf mocenské struktury, která je prostě hierarchická. A já jsem teda napsal text, který jsem poprvé přednášel na těch Authentic Structures, což bylo minulý rok, vlastně skoro před rokem tady se organizoval Vítek. A tam jsem nějakým způsobem se snažil teda jako podat svoji tezi prostě virtuality moci, která je pro mě totálně zřejmá třeba ze zkušeností třeba koncentračního tábora, ale myslím, že jsou i příklady, které nejsou tak těžké, jako je třeba nemocnice, kdy se najednou ve stejném prostoru, třeba na stejné pláně v koncentračním táboru nebo prostě ve stejné místnosti v nemocnici, najednou ocitnou lidi, kteří mají naprosto jiný prostě společenský status. Na stejné pláně dokáže, že mohl spát prostě právník prostě s nějakým metařenou kvůli tomu, že vlastně ze židovského původu. A to je pro mě jako určitý důkaz toho, vlastně, že ty struktury moci mají naprosto virtuální charakter. To znamená, že jsou spíš založeny prostě na určité jako zvyklosti nebo na určitém referenci k vývoji společnosti, než na skutečně oprávněných jako důvodech. A to je pro mě opět, jako když se tam vracím k avantgardě, která reagovala na určitou prostě třeba kritičtu, mohu kritiku, od Wolfa, což jmenuje se to From Bauhaus to Our House, kde teda jako vlastně kritizuje tu modernu z toho, že vlastně, a to se
byla vázaná nebo závislá prostřednictví galerie. Je to nejenom pro mě přišlo jako, bylo naprosto vlastně zásadním zjištěním. Ta virtualita moci plus prostě vlastně ta nová, nebo pro mě nová, prostě mnou objevená, ta mnou objevená ne jako první, ale mnou osobně objevená prostě povaha jako ty permanentní kritiky jako možného Já bych to zkusil znovu jako jenom se vrátit k těm třem termínům předtím, o kterých jsem mluvil, protože ten princip je vlastně této prezentace, jak vidíte na tom schématu, na tom grafu, je mluvit o určitých věcech nelineárně a vracet se, jakoby spojovat je s jinýma termínama, který v podstatě ale jako můžou rotovat, čili že jde o to, nám šlo o to jako nějakým způsobem terminologicky se pokusit jako vytvořit nějaký termíny. A mě zajímá třeba, právě tu zkouším znova jako pojmenovat to, o čem jsem mluvil, a pro mě to jsou tři termíny, který jejich vztah jako myslím, že je zajímavý a důležitý jakoby jemnit, prozkoumat, a to je prázdnota, neviditelnost a chybění. A myslím si, že to je důležitý, asi v tuhle chvíli tady to neprovedu, ale když to zopakuju jako prázdnota, neviditelnost a chybění, tak je zřejmé, že jsou tři dost rozliční věci, dost různý věci, a přitom jakoby dá se říct, že to je určitý slovník efemérnosti, nebo je to určitá jakoby, a to je za celou, jakoby to je celá snaha týhletý jakoby naší diskuze nebo té knihy vlastně vůbec jako vytvořit nějaký slovník, jako nějak to kategorizovat a vytvořit jakoby nějakou teorii, která si neklade nároky být jakoby všeobjímající a být totální, ale spíš ve smyslu jako pojmenovat něco aspoň, pojmenovat, dojít jakoby k definici něčeho, co je pohyblivý, ale co aspoň něco je, jakoby nebát se toho prostě něco říct a něco pojmenovat, něco jakoby prozkoumat. A to je v tomto momentě pro mě třeba termíny prázdnota, neviditelnost a chybění. A asi by se dalo o tom mluvit, já nevím časově, jak v tom jsme, ale asi by se to dalo skutečně jakoby rozebrat a mluvit o tom. Ale pro mě je to důležité už jenom jakoby přijít s tím, že přineseme tyhle ty tři jakoby termíny jakýhosi slovníku efemérnosti a pokusíme se je definovat. Jakoby, jo. Já mám i taková, jak my jsme použili kdysi termín asynchronie, já jsme to použili ve smyslu prostě, to zreakcionál asi na výstavní prostor, kdy vlastně já osobně jsem teda od té doby, co jsem vystala na manifestu, jsem vlastně cítil strašný tlak vlastně ze strany teda vlastně toho internacionálního provozu, nějakým způsobem jako vzít můj osobní kontext. Tomu kontext vlastně, když to budu generalizovat, to prostě je východní Evropy, což je prostě totální konstrukce, protože vlastně ty státy, prostě to východní oblouku mezi sebou prostě naprosto nekomunikovaly, je to naprosto neheterogenní teda jako prostor. Já jsem se cítil tady tu tendenci, jako to začleněnosti do určitý jako akademický prostě definice, jako definice historie. A já jsem to cítil jako strašný problém, protože věci, které se prostě velmi sobě vzájemně podobají, tak formálně vzájemně podobají, tak vlastně je úplně zřejmé, když člověk potom je dá vedle sebe, že ty důvody, proč je vznikly, jsou totálně rozdílné. A to neplatí jenom jako ve vztahu jako v východní Evropě a západní Evropě, ale platí ve vztahu Evropy a Ameriky. Jsem poprvé pokopil americký minimalismus, když jsem jako dojel do Ameriky a vlastně jsem nějakým způsobem se zúčastnil toho jako prostředí tam. A já jsem potom udělal tady tu věc vlastně, která nějakým způsobem, jmenuje se to firma asynchronní historie, příběh Jany teda. A vlastně je to ta výstava, kterou jsem dělal ve Satelliku, někteří z vás to asi viděli, víte, Tomáš tady. Jenom jak na začátku bych chtěl, my jsme se potom jako zpětně snažili, protože jsme ten, začali vlastně pojmem, no, já jsem začal pojmem asymetrie, kterou jsem tam přezal osmolovskýho z těch jako fragmentů, který tady vycházeli s překladem Vaška Magida, to mě jako vlastně přišlo velmi jako vlastně pojem, který jsem nějakým způsobem velmi jako vlastně hodil do toho, abych nějakým způsobem konstruoval tu vlastní, ten vlastní kontext. A vlastně co to je ta
potom jako vlastně Vítek to změnil v tom asynchronním jako vztahu té jako historii, když porovnáme například jako pražské umění v Praze v 68. v Paříži, tak vlastně jsou to naprosto protichůdní vlastně tendence jako extrémní levice a maoismu v Paříži a tady prostě vlastně nějaký vlastně jako, že to je, Vítek s ním přišel, že to je vlastně dost přesný pojem pro specifikaci našeho prostoru. My jsme se jako snažili nějakým způsobem jako říct, co to je ta asynchronie. Vlastně pro mě je taková jako jednoduchá definice, že to je budování prostoru bez použití orientačních funkcí, což je vlastně docela zajímavá věc, která jako aspoň jasně to. Tady to je teda příběh, který má tady ten, já jsem to zase napnul, teda jsou to, my jsme najvidíte vyřezaný z hliníku, já jsem to napnul zase, což tady není úplně vidět prostě ve více očí, tím pádem vlastně z dálky se to jevilo jako linka. A je to vlastně příběh mojí spolužačky, která byla mimo pražská, byla prostě znásilněná vlaku, a já ten příběh popisuju pomocí třech charakterů. Ona, jako popisuje potom vlastně svědek tady ty události téměř bezprostřední, který mu se pokusila Jana sdělit vlastně ten jako strašný zážitek z toho, a mě, který potom slyšel pár let potom. Vlastně tady to je půdorys tady tý celý akcent, který by se mi jako vlastně jedna linka znamená jeden charakter, jednu osobnost. A vlastně ta celá, ty věty jsou budovaný tak, že když to člověk čte, tak v momentě, kdy se ty věty kříží, tak vlastně může vlastně přeskočit na tu druhou větu. To znamená, když přeskočí na tu druhou větu, tak mění charakter toho příběhu, mění, no, prostě čte vlastně jinou spověď jiného člověka, mění čas, protože ta časovost tam vlastně hraje roli, protože tam je ten přítomný čas, potom tam blízký odstup toho prostě svědka a potom ten další. A vlastně ta instalace jako taková si nabízela ještě spíš, jako protože vlastně ta scéna, která byla obrácená k člověku, vlastně, tak vlastně nabízela to číst vlastně těma pomocí těch třech charakterů. Takže vlastně člověk jako, tak jako tak vlastně střídal ty různý úplně narace. To je taková jako vlastně podstatná věc v tom smyslu, já ti dám hned za chvilku slovo, Michale. V tom, jakože vlastně to čtení toho příběhu, protože tam vlastně nakonec je 13 možností, jak přečíst ten příběh, je vlastně založený na té volbě. To mi přijde opět ta vlastně, jako když jsme tady mluvili o tý, no, prostě nepovím tý permanentní kritiky, to znamená, že opět ta volba, která jako vlastně se může odehrávat v každém okamžiku. A to se vrací k těm všem věcem, které jsem tady ukázal. Mám dojem, že to vlastně může sloužit jako určitý jako výchozí bod pro to, jak je možný konstruovat historii jako metodu vkládání historii. Jo, já bych ale. No, já jsem o tom přemýšlel strašně dlouho, tady o ty věci. A vlastně pro mě jsou důležité ty body toho křížení. A přišel jsem se zjistit, jako, jestli jsou nějakým způsobem jakoby, záměrně volený, a když, tak vlastně dochází k naprostý, ale to je můj takový jakoby přístup k té věci, jo? Že vlastně pro mě bylo důležitý, že vlastně, a to se týká i té věci z toho autobusovou zastávkou, to je vlastně podobný princip. No, to bylo vlastně udělané i takhle vlastně, no. Tam jsem to měla ještě, tam jsem se do toho jakoby ještě víc zavřet, že vlastně je to naprosto utopická věc to překřížit ve třech bodech, protože vlastně, když se vyprávějí tři příběhy, i když to vyprávějí tři lidi a stane se to jakoby jednoho, tak není možné to prostě přepřít těch třech bodů, protože to je verbou možná, jo, ale to přeci už nejde. No jako by, ale to vycházelo vlastně jako... To mě vlastně na té věci bavilo jakoby nejvíc. A zároveň mě, zároveň bych se tě vlastně chtěla zeptat, jestli ty body, jestli si je hledal, nebo jestli to není důležitý, a nebo jestli se vlastně přemýšlel o tom, že vlastně to má takový jako naprosto utopický jako takový jako charakter. Jako tam je několik věcí, které já jsem už předtím dám pracovat s takovou spíš metodou takového automatismu,
něco říká, že je to vlastně spíš jak takového prostě jako myšlení, než nějaká konstruovaná, jako řekněme, literatura většině. Ale takže vlastně tady to vycházelo spíš to, jako když jako mluvíš a teď tomu se říká, je to vlastně psychologická, jako dnes to psychologické termín předmětavé myšlení, jako vlastně přeskočí. Ale vlastně je zajímavý v tom, jak je to, to v tom, jako, když vlastně se snažíš sledovat tady ten, nebo prostě máš dojem, že sleduješ tady ten vlastně charakter toho, jako, že vlastně přeskočíš, jako, že to vlastně má určitý náhodný charakter, který teda to, tak vlastně stejně jako tím, že už to vyřešíš, jak, tím, jak vlastně se to najednou zase skládá do té určitý dramatický roviny. A není náhodou, já jsem teď četl nějakou knihu od nějakého prostě scénáristy nebo prostě dramaturga, já jsem z Hollywoodu, který vlastně píše manuál k tomu, jak se má napsat scénář. A tam je úplně prostě brutálně vlastně dodržený ten charakter toho jako úvodu, záběry, statě, jo, prostě vlastně tady ta jako ta trojka, jo, tam jsou neustále figury, tam dokonce prostě on píše od strany 1 do 15 je úvod, prostě ten scénář má prostě 200 stran, prostě od strany 15 do 60 prostě má, já to prostě si nepamatoval. Takže najednou vlastně se z toho stává tím, jako že to vlastně udělá, se to zase stává ten výsek určitýho toho. Já jsem se dokonce v tom New Yorku, tady to je víc takový, jako myslím, že to udrželo spolu ten jako vlastně antropic, ten automatický charakter. No. Ale v tom New Yorku jsem se snažil dokonce, aby vlastně to, jak to čteš, souhlasil s tím půdorysem, který jsem ukázal před chvilkou, na tom tom, a vlastně jako, že vlastně ty, když to čteš, tak jako, já jsem se vracel k tým důmy, tak vlastně vstupuješ tu performace, ocitáš se na podobných místech, jako se ocitali ty aktéři. A to je jako zvláštní věc, to, ten, jako já jsem úplně nevnímal ten prostě tu trauma toho třetího bodu tolik, prostě já spíš jsem jako vlastně se uvědomil, že vlastně už to tím aktem vlastně toho nějakým způsobem toho vytvoření se tam zase jako vtírá určitá disciplína prostě na reakce, což je jako docela vlastně zajímavý a je to teda věc, která teda je příště. Já teda teď ještě ukazuju, tady jsme se bavili o těch teda asi na první historie, podle mě zajímavý nebo zábavný, nebo ani ne zábavný, ale taky zajímavý, jako to je nezábavný celý, jako to najednou vypadá, lidi už prostě, vlastně je to celý nezábavný. No, já nevím, je to nezábavný, tak někdy je prostě to nezábavný, nebo pro nás je to zábavný třeba, ale pro vás to je nezábavný, možná je to tím, že jako my se tady prostě vypovídáváme a musíte to jenom poslouchat, ale tak to je prostě nastavený tady v tuhle chvíli. A k té asynchronní historii mě přišlo zajímavý vlastně, že proč jsme jako vymysleli ten termín, nebo my jsme napsali ten článek a to, co byla jakoby taková intuitivní ambice, která se promítla nějakým způsobem do toho obsahu, neúplně se to podařilo třeba, ale ta snaha byla jako aplikovat určitou metaforiku jakoby existencionalismu nebo takového jakoby spojenou spíš jakoby s cítěním, s intuicí a s existencí. Aplikovat tohle tu metaforiku na dějiny, což se zdá být trošku jako trošku disparátní, ale my vlastně se k těm dějinám vždycky vztahujeme, jako že to je nějaká věc, která je pozitivistická nebo nějakým způsobem formalistická, nebo vždycky to má jako takovou má to souvislosti, řekněme, daný rámcem nějaký disciplíně. A idea tady nebo snaha byla jakoby tu věc skutečně na to uplatnit nějakou naší metaforiku života nebo žití. A to ne je takovým způsobem, že bychom jakoby redukovali ty dějiny na jednotlivý lidi, který by člověk pozoroval, ale v té teorii snažit se jako vytvořit kategorie, které můžou být zároveň odpovídat jako nějaký životní zkušenosti jednotlivce a být jako kategoriemi, které obstojí v rámci nebo v jakýsi metodologii dějin třeba, což se dá být trošku jako nějak nadnesený, když to teď jako říkám, ale snaha je taková, nebo byla taková aspoň jako v té asynchronní historii, ne? Já teda tady ještě ukážu jednu věc, která jsem nezrealizoval a třeba se ani nezrealizoval, ale to je můj takový projekt, který nazývám jako socha nebo projekt pro třetí avantgardu. Ta
ta třetí avantgarda je tedy spíš taková reference k tomu Tatlinovi, než že bych teda počítal ty avantgardy úplně, když jako tam je ta avantgarda, která pro mě jako takovým jako dost přelomovým bodem. A je to vlastně tady v tom detailu, je to prkno, který je opřený jako o zeď. To prkno by mělo být dost vysoký, tam je to měřítko těch baráků. A vlastně, kdyby bylo jenom opřený o tu zeď, tak okamžitě přepadne. Jo. Protože prostě samozřejmě jako ta tíha toho betace, teda by to jako to. Já bych to dále magida je to řešit v té hraně úplně jako tenkým tím, ale možná je to totálně nezrealizovatelné, co by ty třetí avantgardě taky jako. A to mi přijde vlastně taková ta, jako ta labilnost, ta je taky ta okamžitá, ta momentální změna, která je latentní v každém okamžiku, je ten strach těch lidí, kteří úplně, že to na nich spadne, tak na ně spadne, tak to je pro mě jako docela zásadní věc. A vy tak, když už teda mluvíme o té jako permanentní kritice, tak jak už zmínil ještě jednu věc, kterou jsem teda udělal, tak to je opět teda nějaký úvod, který by měl jako vlastně definovat místnost, ve které se odehrává ten text. Takže to je vlastně popis místnosti, ve které ta věc byla samotná vystavena. Tím pádem vlastně se to nějakým způsobem dostává do nějakého mezi prostoru, mezi fikcí a vlastně skutečnosti, protože tady to, ty ostatní vlastně popisy těch místností jsou fiktivní, tady to je popis vlastně armory jako artféru, kde se nestali tady tu věc, která byla demo verzí teda pro Benátky a jsou to vlastně tři vrstvy plexiska, které když prostě se na ně člověk dívá ze předu, z pravýho úhle, tak dávají dohromady jeden text, se na ně dívá ze strany, tak vlastně se nějakým způsobem jako míjí, protože vlastně to jako, že tam je ten odstup toho metru, no, tak je tam je ten uplatněný ten princip toho, že co je vzdálenější vlastně, se je jako menší, tím pádem vlastně tady jsem musel zvětšit to písmo, aby se to v tom frontálním pohledu vlastně vidělo jako jeden kontinuální věc. Jsem potom udělal ty Benátky, tady to vidět ze strany a tady vlastně je to vidět tak, jak je to možný prostě číst v tom nějakým určitým jako správným pořadí nebo prostě správné struktuře. A tady je to vlastně, když člověk míjel ty věci, tak vlastně ty pojmy se opět prostě tím pohybem, jak člověk šel kolem toho a člověk musí jít mezi těma deskama. Vlastně si jako společně nějakým způsobem jako náhodně, protože to nebylo možné ani plánovat, vlastně ty pojmy se nějak jako doplňují nebo se potkávají v nějakým prostě slovosledu, který prostě někdy dává smysl, někdy nedává smysl. To mi přišlo docela jako důležitý s tou věcí, kterou tam měl Boris Ondrejčka, kdy prostě na každou kouli, která tam byla, prostě ty kouli rozkupaný na zemi, vlastně vypálil tady zemi jedno písmeno a dohromady ty koule, když se náhodou potkali, tak mohli, když to bylo velmi neviditelné, mohli prostě dát určitě naši pracovat, nebo prostě nějaký jako zvuk, prostě, který byl třeba přenesený do té terány. No a tady potom jako další věc, kterou já jsem se tady navrhnul, to nemám ani úplně zpracovat, to mě napadlo vlastně včera, když jsem dělal tady tu prezentaci, vlastně slovo ready-made. Protože tady to je výstava, kterou jsem dělal s Jonasem Dalbertem v Polském Mostarajnu, ta výstava skončila před měsícem, že to celkem jako poslední věc vlastně. Spočívá v tom, že my jsme oba použili vlastně starý věc. Já jsem použil starý texty, který jsem vlastně předtím vystavil, jako tady to byl vystavený jako jenom text, tady to je vlastně text té gumy, kterou jsem tady už ukazoval. A Jonas vlastně promítal na tady ten text, který byl zase vyřezaný z hliníku, tak vlastně promítal svoje filmy. Tady filmy těžké opět jako zachytitelný, jako jedna fotografie, nicméně prostě jsem měl tebe říct, že to vlastně ten film byl velmi dobře vidět a tam se jako udála věc, že prostě tady vlastně ten budoriz, kde ta přerušovaná část znamená ten úvod toho hrdý projekce, nebo dokonce trošku širší, protože jsme měli štěstí asi na druhý projekce, který je širší úvod, takže vlastně ta svý dlouhou svou dlouhou koridoru, který vlastně začínal vchodem a končil vchodem do této místnosti, kde vlastně byla vidět část toho textu promítaného, potom vlastně šel skrz a promítal se na věc. Vlastně z tady toho vlastně z těch dvou věcí ve smyslu těch vrstev vznikla nová věc.
že tenkrát vlastně Jonas Dahlberg je vystavoval v Paříži s Marianne Kuhlmann, což je dobrá galerie, on tam jako, se tam jako objevuje v tom programu, není teda jako reprezentovaný a jak vlastně se ptal, proč ty jeho filmy jsou prodaný, tak moje jak je prodaná, vlastně se tím samotným prostě vrstvením těch jako vlastně už hotových, jako hotových nebo již existujících prostě celku vzniká nová věc. Je to zajímavé v tom trhu a je to ještě zajímavější teda jako prostě jako v tom chápání umění jako takovýho. A já jsem vlastně, když jsem o tom přemýšlel, jak to jako vlastně uchopit, tak vlastně mě napadlo slovo ready-made, protože vlastně to původní chápání jako slova ready-made, určitě se bude dneska s Vítkem, tady trošku opakuju, možná jeho tezi, vlastně to jako, že vlastně se vtahuje předmět, který původně bez uměleckého, nebo který má původu ne uměleckým prostředí, se vtahuje tím, že se vloží do nového kontextu, do umění. A mně přišlo, že vlastně tady to chápání už vlastně prošlo vývojem a vlastně v 60. letech situace například prostě vlastně určil jako prostě, že všechno je umění, všechno je možný chápat jako umění. Tím pádem vlastně tady ta, vlastně tam možnost použít jako ready-made jako se vlastně strašně způžuje. Mám pocit, že se vlastně nějakým způsobem dotýká takového prostě chápání jako letní disciplíny. A mě jako přišlo zajímavý nahradit třeba takovou jako ten teorii vlastně toho jako tý postprodukce od toho Buriona vlastně nahradit sám pro sebe spíš ten jako vlastně postprodukční ten pojem postprodukce vlastně tím slovem ready-made, kdy se vlastně ready-made může být ready-made vlastní tvorby, může být ready-made jako prostě určitýho prostě segmentu nepozměněného lezem obsahu pozměněného tím, že se vkládá do něho kontextu prostě z historie, že to by ekonomický režim. Mně to přišlo zajímavé, nevím, co s tím teda jako dál, ale přišlo mi to zajímavější vlastně to, jako o tom bylo jako o ready-made spíš, než je to vlastně o vrstvení nebo nějakým způsobem postprodukční. Mně na tom přijde zajímavý právě jako ten popad toho, že vlastně, když se to aplikuje, tak se dá uvědomit si, že všechno, že dneska jsme v situaci, že všechno už může být umění a je umění. A my, když jsme to otočili, když jsme o tom mluvili, tak jako najednou z toho vyplynulo podle mě jako zajímavější si jako to definovat tu situaci, takže dneska všechno cokoliv. Vlastně jako, že jsme v jakýsi situaci totální potence, kdy co, naprosto cokoliv může být umění a že naopak je problém jako vyhledat to, co nemůže být umění. A to, co nemůže být umění, je jakoby zdroj pro ty umělce, paradoxně větší než to, co může být, rozumíte, co myslím v tuhle chvíli. Jako, když se ta teorie otočí, tak vlastně jako zakoučíme pocit, že cokoliv může být umění, nebo cokoliv je umění vlastně. Už máme strategie, že cokoliv je umění. A tady jako ještě ten důvod, jako celá důležitý ten důvod vlastně, proč člověk hledá, jako to, co jako není umění, jako vlastně v tom nějakém způsobu, nějakém jako nějaký topografii vlastní, jako vlastní pozice, jako umělce třeba, ale jako existence. Ta topografie je tam docela podstatná vlastně v tady tom momentu. Je možná, abychom mohli zakončit. Můžu ještě něco říct, já bych řekl něco ještě k té výstavě, jako, o které mluvili Jano, tam bylo důležité tady vlastně to, co vidíte, že tenhle ten prostor je, tam šlo jako jakousi dramaturgii a tohle je třetí prostor, jako, jakoby v pořadí toho procházení a pro mě byl nejdůležitější vlastně ten první prostor, který spočíval v tom, že to byla nová věc vlastně, kde Jonas Dahlberg vymyslel vlastně pro Jana jakýsi způsob, jak předvést tu jeho věc a vytvořil. Já myslím, že to byl pro mě klíč vlastně zajímavější k této instalaci, než kdybych viděl tuhle věc třeba samotnou. Tam je to skutečně jakoby jakási přeprogramování a jakási syntéza dvou jakoby věcí, které média jdou dobře k sobě a jakoby prostorově vytváří jako zajímavou věc. Ale tam mi přišel zajímavý vlastně ten moment toho, kdy Jonas jako vymyslel, kdy Jano napsal text, to bys možná mohl říct ty přesně nic, jako Jano napsal text a Jonas vymyslel vlastně jakoby prostorovou aranžma nebo jakýsi prostorový jakoby způsob, jak ten text jako ukázat, no a to bylo vlastně. Jako vlastně, proč se ta věc nevyskytuje, má jediný důvod a to je to, že téměř nezachytitelná teda, protože by musel použít několik médií a to by se vlastně rovnalo nějakým způsobem
ta dvojitá nebo dokonce trojitá prostě jako existence. V tu chvíli, jak se uvědomí, že je v tom kyně, tak se to vlastně vrací a ten text je pospátku vlastně do toho bodu, kde usíná v budoucím čase. To znamená, že to má jako opět charakter nějaký smyčky. A vlastně Jonas proto jenom vymyslel jako jednoduchou věc, že jsme tam vytvořili prostě prostor do klubového kina se čtyřma kanapema a projekční plochou, která vlastně tam se promítala černá, což znamená, jako když se promítá černá na bílou, tak je to takový podivný zářící obdélník. Pro mě to tak, jako musím říct, že to je to vlastně pro mě jedna z nejpodstatnějších věcí, kterou jsem jako udělal, ale téměř nezachytitelná v tom smyslu, že vlastně není zachytitelná žádným médium, tak aby to prostě bylo reprodukovatelné. Je to možný znovu vystavit v jiném prostředí, ale zatím se našel způsob, jak bych tomu reprodukoval. Tak myslím, že tady to jsme jako ukončili, jestli je nějaká ta možná debata, to můžeme potom probrat v tom. Tak vám děkuji, že jste přišli. A zabírám tímto obrouhat.